Ahoj, jsem Lukáš a opět vás vítám na kanále Cestuj klasikou. Jsme u jednoho z mých externích skladů a před chvíličkou se přijeli pánové podívat na našeho skladového kempturista. Než se ale přátelé podíváme na kempturista, tak tady mám ještě doplnění k tomuhle videu. Vydával jsem ho včera a naznačoval jsem vám v něm, s čímším se mnohdy potkávám, když inspektor klasického železa s mými klienty vyhledáváme jejich vysněná auta. Kontrolujeme jejich technický stav před nákupem, validujeme oprávněnost jejich inzerované ceny, popřípadě se koukáme na to, jestli to auto je zrenovovatelný do toho požadovaného stavu v tom celkovém rozpočtu, které na to klient má. Včera jsem vám ukazoval Škodu 1000 MB z roku 67, kde jsme na místě při prohlídce toho vozu byli něžně řečeno minimálně otazní nad technickým průkazem. Je třeba si otevřeně říct, a to předešlu, přátelé, nikdo nejsme neomylní. Já, byť mi za mou kariéru prošlo rukama několik, trochu si říct, desítek kusů Škody 1000 MB napříč modelovými roky, tedy včetně modelových roků 66 a 67, tak jsem se s tím, co jsme na té prohlídce měli možnost si prohlédnout, tedy ten technický průkaz, setkal poprvé. S čím jsem se potkal, to jste viděli ve včerejším videu, odkaz vám dám klidně do popisku. A já jsem strašně rád za to, jaký dosah mají naše videa na kanále CestujKlasikou.cz počtem zhlédnutí a vším tím propojováním světu, protože se díky vám, co na naše videa interagujete, mohu nejenom já, ale věřím, že i většina z vás, co na nás koukáte, třeba něco nového dozvědět nebo něčemu přiučit. A podobně je to i v tomto případě. V tom včerejším videu jste viděli technický průkaz, který byl, řekněme, přelepen. Ta stránka doplněná na to nalepený ještě na první pohled to vypadalo jako papíry z jiných technických průkazů, respektive na první pohled to vypadalo tak, že někdo vzal technický průkaz, kde byla na druhé straně SPZka a údaje vlastníku a tak, a jako by tam vlepil stránku de facto s výrobním číslem jako by jiného auta. Aspoň tak to na první pohled vypadalo. Takovéhle video jsem vydal, povídali jsme si v něm o tom, že je minimálně dobré o tom přemýšlet, je dobré si všímat detailů a pokud se vám něco nezdá, tak zdvihnout prst a pokud vám to auto to stojí, tak podniknout nějaké cesty pro zkoumání té situace. Nám to vozidlo za to nestálo, respektive klient, se kterým jsme na té prohlídce mimo jiné byli, tak ten říká, hele, to pro mě úplně zajímavý není, nechme to bejt. No a chvíli po nás se na to vozidlo přišel podívat další pán a ten se rozhodl si ho zakoupit. Na popud toho včerejšího videa se mnou propojil a pověděl mi celou historku, co se vlastně potom dělo a jak je to ve skutečnosti s těmi doklady. Vy jste mi to i někteří z vás psali do komentářů, že jste se s něčím podobným už setkali. Já vám sem dám prostřihem dvě fotky, které mi jeden z vás napsal do komentářů. Pochází z Aukra, kde se před nějakou dobou takovýhle doklady zrušený prodávali asi jako nějaký artefakt nebo nějaký sběratelský předmět, řekněme. A tyhle ty doklady z toho Aukra vypadaly úplně stejně, když se na tu fotku podíváte. Tak si všimnete ve spodní části, jak je sériový číslo toho techničáku, jak na té úvodní straně, kde je vinko, tak na té druhé straně, že to tam je jakoby vlepené navíc. A úplně stejně, pokud jste viděli včerejší video, tak víte, úplně stejně vypadaly i ty doklady toho bílého auta. No a pan aktuální majitel toho vozu, respektive pán, který si to auto zakoupil, tak mi povídal celý ten příběh a vysvětlil mi, jak to ve skutečnosti bylo s těmito konkrétními doklady. Povídal mi, že v procesu registrace, pokud si to správně pamatuju, takže se ty doklady, ten technický průkaz dostal do rukou nějaké úřednice, která také z toho byla, řekněme, zaskočená. A došlo to podle všeho až tak daleko, že jak pan současný majitel, tak pan prodávající byli pozváni snad k výslechu na PČRku. Ano, řešila to kriminálka. No a pan majitel mi poslal to, co vám sem dávám teďka prostřihem a já vám to přečtu. Je to úryvek asi ze spisu z nějakého policejního protokolu, kde se říká. Ve věci bylo provedeno šetření, a to zejména na městském úřadě v Roudnici nad Labem, kde byla provedena poslední registrace vozidla, a to na majitele pana. Při této registraci v roce 2007 byla pořízena kopie technického průkazu číslo. Tato souhlasí s originálem. Dále bylo zjištěno zkoumáním technického průkazu, že tento je přidělen od samého začátku vozidla 1000 MB s výrobním číslem a nebyl tak nijak pozměněn a padělán a veškeré údaje v něm souhlasí s veškerými evidencemi přístupné policejnímu orgánu. Tedy podezření, že by byl technický průkaz pozměněn, je vyvráceno. Takže ano, přátelé, moje domněnka, kterou jsem naznačil ve včerejším videu, byla lichá. V tomto konkrétním případě skutečně to bylo naprosto v pořádku. A já jsem pak mluvil ještě i s panem prodávajícím a celý tenhle ten příběh mi odsouhlasil. Takže ano, přátelé, tohleto konkrétní auto, kde já jsem byl mírně řečeno otazný nad
platností nebo správností toho technického průkazu. A v tomto konkrétním případě to tak skutečně bylo a je to správně. Podle všeho k tomu docházelo v nějakém přechodu mezi 66. a 67. rokem, kdy se tam měnil počet snad míst k sezení u těchto vozů. No a tehdejší, řekněme, úřednictvo to neudělalo nic chytřejšího, než ty série těch technických průkazů, které měli předtíštěný, tak tam prostě na několika kusech dolepovali tyhle ty věci. Nutno říct, a znovu zopakuju, jsem strašně rád, že díky tomu YouTube tohle to všechno si můžeme takhle propojovat, že na ty videa kouká takové množství lidí, protože i do těch komentářů ke včerejšímu videu mi pár z vás psalo, že už se s tím potkalo a že to takhle skutečně může být, za což vám všem patří dík. No a já bych díky tomu chtěl všem vám poděkovat, protože se spolu se mnou podílíte na vytváření téhleté informační báze. Chci vyvrátit samozřejmě podezření, že pan prodávající byl nějaký loupežník nebo něco takového, to v žádném případě tak, přátelé, není. A současně chci i vyvrátit podezření, že ty údaje nebyly korektní. Skutečně podle všeho, podle informací, které já mám od aktuálního vlastníka, od předchozího vlastníka a od toho screenu, řekněme, z toho policejního protokolu, je to naprosto v pořádku podle všeho. Přičemž, a to bych rád zdůraznil, neznamená to, že jakýkoliv doklady, který uvidíte v nějaké, řekněme, pozměněné podobě, že jsou v pořádku, naopak, přátelé. Jsem rád, že můžeme díky našim klientům takovéhle videa pro vás vytvářet, abychom si mohli zdůraznit, že je dobré být obezřetný, a to v jakémkoliv případě. Nutno říct, že z tohoto celého příběhu jsem nebyl otazný jenom já a můj klient, ale i minimálně úřednice, které to asi přistálo na stole, která to vyeskalovala až do řešení policie České republiky, protože obecně řečeno manipulování nebo pozměňování identifikačních znaků vozidla, ať už fyzicky na autáku, nebo nějaký machinace s těma techničákama, to je skutečně jako velký potíž. A pokud máte, nebo pokud byste někdy měli podezření, že vidíte nějaký takovýhle případ, tak v první fázi od toho buď dejte ruce pryč, anebo v druhé fázi, pokud vám to za to bude stát, tak to nechte prověřit a prozkoumat. Je potřeba si říct, že obezřetnost je skutečně na prvním místě. Takže díky všem vám, kdo mi pomáháte, nejenom mě samého, ale i vás všechny ostatní, obohacovat a o nové zkušenosti a informace. Díky předchozímu majiteli a novému majiteli, který se mnou podělili tihle pánové o ten celý příběh. No a na závěr tohohle videa vám ještě dám pár zajímavých fotek, tak si na to počkejte. Teď už ale Kem Turist. Jsme u jednoho z mých externích skladů a před chvíličkou se přijeli pánové podívat na našeho skladového Kem Turista, kterýho já jsem teďko slevňoval z 25 na 19 českých tisíc. A vyvezli jsme to mimo objekt, aby jsme to mohli pohodlně postavit a prozkoumat to. Tak já vám teď v rychlosti ukážu, jak to vlastně vypadá ta věc, pro ty, koho to zajímalo. Kdo jste neviděli moje předchozí video, ve kterém jsme to tehdy stavěli a ukazovali si, jak to vlastně vypadá, tak dneska taková rychlá aktualizace. Je to Kem Turist 4 z roku 1970, to znamená, že tahle ta věc je 50 let stará. Což samozřejmě má několik vlivů, typicky, že tady ta slída už tu odvál čas, je to 50 let starý, nutno říct. No a takhle krásně to vypadá, s tím, že jo, dubová okresní RZ-ta, pražská, a spousta dalších krásných blbin, s tím, že když vás vezmu na takovou malou room tour, tak takhle se bydlívalo v 70. letech. Nemáme to samozřejmě pořádně vypnutý, to vidíte, ale máme to postavené, aby jsme mohli zkontrolovat kondici toho stanu v těch všech důležitých kotvících bodech. Mám to samozřejmě říct, a to věřím, že vidíte i v tom videu, že ta stanovina samozřejmě na vyčištění a že potřebuje naimpregnovat. A že je tady velká spousta různých hezkých blbin. A v takovýchhle věcech jste mohli trávit někteří z vás možná mládí. A někteří z vás, aspoň většina z těch, co na takovýhle naše inzeráty reagujete, v nich chcete mládí de facto trávit teďko. Takhle hezky to vypadá, když to oběhnu celý zvenku. A nutno říct, že to je skutečně jako velmi, velmi zábavný doplněk, aspoň teda mě baví tyhle ty věci. Já teda osobně popravdě preferuju víc skify než ty Kem Turisty, ale když jsme ho brali na sklad ze dvou důvodů. Za prvé, protože má ty mý oblíbený okresní SPZ, respektive okresní SPZ. No a za druhé, protože to je 50 let starý. A nutno říct, že na 50 let věku, přátelé, 50 let, jo, to je číslo, který
Takže je to nádherný doplněk na za starý trabantíky, nebo za první třeba 3-5-3, nebo za obecně techniku východního Německa, ale samozřejmě za cokoliv jiného, co má tažný zařízení. V tom prvním videu jste viděli, že já jsem to dovez za naší Fabii Praktik a teď to je připojený za Seedem. A nutno říct, že oni tehdy ty Němci vymýšleli spoustu hezkých řešení a oproti těm skifům skutečně tohle je výrazně, výrazně sofistikovanější řešení nejenom na kvalitu toho bydlení vevnitř, ale i na spoustu doplňků, protože to má s sebou kuchyň a tak je pecka. Využiju příležitosti, abych se podíval pořádně po cukni a vás vezmu sebou. A takhle hezky to vypadá. Znovu opakuju, je to 50 let starý a všimněte si ty konstrukce. To máš listák, takhle je to v soustavě ještě ramínek a ještě je tam tlumič. Oni ti soudruzi tehdy to vůbec nevymysleli hloupě, nutno říct. Trabant. Viděl jste někdy Trabante? Trabant. No tak ano, tam se využíval, tak ten listák si myslím, že trabantiácký by úplně klidně mohl být a ty to dorazy taky poznávám. Tak no doro, že? 1970. Krásný. Pepičku, jak se ti to líbí? Jsi nadšené? Ne, nechci to. Starý Verglen brat. Přesně. Tohle kluka mimochodem asi poznávat, to je favorita. To je pan favorit s nájezdem 4900. Už to běží? Už to doběhal? Jo, vlastně. Jo. Tak to já přijdu s kamerou se podívat. Krásný. Taková opičárna. Tak přátelé, kempturista jste viděli. Viděli jste, že prošel evidenční kontrolou, takže ano, před pár okamžiky, hodinami reálně do téhle chvíle, odjel se svými novými majiteli. Takže díky za obchod a mnoho šťastných prokempovaných večerů. Pro vás je to signál, když náhodou byste zatoužili po něčem takovém, co u mě uvidíte v inzerci, tak neváhejte a reagujte i hned, protože už v průběhu času, kdy my jsme to s pány u toho mého skladu procházeli, aby si to pánové mohli pořádně zkontrolovat před nákupem, tak mi několik z vás psalo, hele, já ten inzerci se sleduju už několik měsíců, no ale je to ještě aktuální? Tak neváhejte, když něco se vám bude líbit, tak volejte, pokud se vám to bude líbit a chtěli byste nám nabídnout třeba jinou cenu, než my inzerujeme, ostatní odkaz na všechny inzeráty na techniku, která je okamžitě k odběru, najdete taky v popisku, tak volejte a třeba se nějak dohodneme. No a teď na úplný závěr videa vám dám ještě pár fotek té MBčky, respektive toho vozu, jeho aktuálního stavu. Tyhle fotky nám poslal aktuální majitel. A já vám naznačím, že se možná někdy v budoucnu třeba na to auto zajedu podívat s kamerou. To ale nechme zase na někdy příště. Děkuju za pozornost, pokud vás tohle video bavilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete pomoct tomuhle kanálu růst, tak si přihlašte odběr, anebo se staňte našimi patrony. Já se těším na příště, no a vy buďte zdraví, až to podmínky dovolí, tak cestujte klasikou. Zdarec!